Ta veselá kráva, to je něco, co mě strašně jako iritovalo vždycky v tom krámu, že tam člověk projde kolem těch sýrů a vidí tu grafiku té veselé krávy, že jo. A teď, když si člověk trochu nastuduje, co se za tím vším skrývá, za tím mléčným průmyslem, tak vždycky mě to jako tak vnitřně trochu nasere, jo. Teď jsme ve staré továrně ČKD, staré továrně na Kolbinově ulici. No, tak máte takovou postapokalyptickou atmosféru. Hlavně v noci, když tady člověk je. Člověk se tady cítí jako na konci světa. A nebo jak po konci světa. Je to takový romantický. Když tady každý den maluju do noci a jsem tady sám, pustím si hudbu na hlas a všude jsou ty opryskané zdi. Dobře. Takže nakonec chodby skoraž. Musíme dojít. Tady socha. Ale. Jo, bacha, dole, hnedka před dveřima mám obraz na zemi, tak abyste do ní nekopli, jo? Pozor na to. Tak teď se nacházíme v mém ateliéru. Mám tady rozdělané nějaké práce, které jsou ještě teda nehotové, takže ty bych teoreticky neměl ukazovat. To nejsou věci, tak kterým asi teda stojím. Až na tenhle obraz, který teda teď vyšel zrovna z výstavy. No, tady mám svoji posilku, tady mám pytel a tamhle, tady všude mám jako nářadí a takový základní technický vybavení, abych mohl vyrábět ty rámy a řešit všechny technické problémy, které souvisejí s tou mojí tvorbou. Pokud je to možné, tak všechno vyrábím nebo nacházím. To souvisí úplně se vším, co tady dělám. Osobně bych si třeba nikdy neudělal bych to, že bych třeba šel a nějak nadával na lidi, že to dělají, nebo nadával nějak veřejně na to, ale v těch obrazech mám pocit, že si můžu dovolit něco, co bych si normálně dovolit nemohl. Že je to více jako akceptovatelný, že to výtvarné umění má je tam takový svobodný prostor vyjádřit se tím způsobem, který zároveň je tvůrčí. To není jenom čistě, že by mě něco štvalo, nějaká nespravedlnost, ale že to můžu i vyjádřit a vytvořit na základě toho nějaký obraz. A taky často si po těch zdech píšu takový ty různý nápady, co mě zajímají, který potom se rozvíjejí v ty obrazy. No. Vlastně hlava zabitého prasete na Jatkách, ale to, co je vlastně takovým konceptem toho obrazu, je, že vlastně ta podmalba, to pozadí, je popsaná všema argumentama, kterýma se lidi snaží obhájit zabíjení zvířat. Myslím, že jich je asi tak kolem 200. Sepsal jsem je za ty roky, co jsem na ty veganské stravě a co jsem slyšel a snažil jsem se najít všechny možné argumenty, které lidi používají. Protože mimochodem, když jsem přecházel na veganskou stravu, tak jsem přemýšlel o tom, nebo ještě předtím, než jsem na to přicházel, tak jsem se snažil veganství zpochybnit racionálně. Spochybnit jeho morální důležitost nebo morální povinnost. No, načež to se mi nepovedlo, tak jsem se teda změnil. A všechny ty argumenty jsou tady vlastně vytisknutý tiskátkem a zalitý jako krví, protože vlastně všechny, celý to paradigma, ve kterém se nacházíme, je vlastně strašně krvelačný. Samozřejmě jsem ochoten připustit, že jsem dokonce ochoten připustit, že to veganství je špatně, pokud mi někdo předloží jako relevantní argument. Celkově i
ta forma toho obrazu je taková, že to jsou vlastně dvě plátna, které jsou spojeny dohromady. A takovým jakoby řezem, který zároveň řeže do toho zvířete, ale zároveň i řeže do toho obrazu, jako by ten obraz byl sám sebou tím zvířetem, takže to tak, že se to snažím vždycky propojit, tu formu s tím obsahem. To musím vzít zezadu. Asi mi šlo trošku kreslení líp než ostatním ve školce už. A vždycky, když jsme šli na nějakou výstavu náhodou ze školou, tak jsem dokázal nad obrazy strávit nejvíc času ze všech. Vždycky jsem odcházel jako poslední, strál jsem u obrazu několik hodin, koukal na něj, prohlížel si ty staré věci. Klasicky mi trvá třeba půl hodiny, než si jako namíchám všechny barvy. Není vždycky samo sebou, byť to vypadá, že tady mám borda, tak vždycky to mám nějaký systém. No tak já jsem od jak živa introvert, jako velký. Já se opravdu nejlíp cítím, když jsem sám a potřebuji vyhledávat samotu a to malování je pro mě dost taková samostatná činnost. Můžu být často sám a můžu něco vyrábět. A můžu řešit sám sebe skrz ty barvy a skrz ty malířské problémy, ty řeším. To vždycky jako vadí, že to oni to balej, on to je jako dobře, ale vždycky štve, že mi do toho, že to vlastně všechno jde do toho plastu. Já se tomu plastu snažím vyhýbat. Většina lidí si myslí, že obraz je dekorace, nebo že obraz se dělá proto, aby se někomu líbil, což je jeden z těch nejhloupějších důvodů, proč byste vlastně měli malovat, jo. Aby se to líbilo, což hodně lidí strašně zarazí, ale když tu malbu studujete do hloubky, studujete dějiny umění a vývoj v dějinách umění, tak málo kdy obhajovali svůj, nebo nikdy neobhajovali malíři svoji práci tím, že se jim jako líbí, že to je nějaká známka nějaký kvality, nebo že se někomu líbí, nebo že se většině lidem líbí. Většina těch toho umění, hlavně v tom 20. století, v té moderně a postmoderně jsou vlastně nelíbivý obrazy. Objektivně nelíbivý, jo. Takže pokud přistupujete k obrazu tak, že se vám má líbit, tak v podstatě ho nemáte šanci pochopit, pokud od něj vyžadujete nebo očekáváte něco takového. A já jsem jako v tomhle idealista, já si myslím, že obraz má řešit něco vážného a má se snažit o nějakou zásadní změnu. Tak často mi lidi říkají, že to veganství je nepřirozený, jo? A co na to jako mám, co mě tady, co na to jako říkám, že to je nepřirozený, tak často vlastně, že odpovídám jako podívejte se kolem sebe, jak žijeme, co všechno využíváme, co všechno se učíme, jak je nastavená naše společnost a jak je to v přírodě, mezi zvířaty, někde v divočině. Jo? Já myslím, že tady vlastně na tomhle světě, v našem lidském systému není přirozený skoro nic. A jsou to i věci, které jsou velice prospěšné, jako třeba medicína, která zachraňuje slabší, zachraňuje nemocný. A na tom není vůbec nic přirozeného a přitom je to vlastně správný ve všech ohledech. Jo? Nebo nějaký základní lidský práva. Vůbec celkový koncept morálky a etiky je vlastně strašně nepřirozený. V přírodě platí prostě právo silnějšího, ale ve společnosti takhle nefungujem, že bych prostě k němu přišel a mu říkal, hele, já jsem silnější než ty, tak prostě tě můžu zabít, nebo můžu ti něco udělat. Protože prostě se řídím nějakou etikou a morálkou, tak prostě nebudu ty slabší zneužívat, ale naopak je budu chránit, že jo. A to je ta morální, nějaká morální povinnost těch silnějších, což jsme my lidi teďko vůči zvířatům, chránit ty slabší. A je mi jedno, jestli to je nepřirozený, protože důležitější je, jestli to je správný. Ostrá
stravu jsem se začal zajímat víc v momentě, kdy jsem se teda osamostatnil a byl jsem bez rodičů, což už je nějakých přes 10 let. A je to asi jeden z důvodů, proč jsem přešel postupně k tomu veganství, protože jsem si o té stravě studoval nejdřív kvůli sobě, ale pak jsem zjistil, jak se ta strava vyrábí, co se všechno zatím děje s těma zvířatama. Ale je fakt, že několik let jsem si nebyl jistý, jestli to opravdu jako jde, jo, takže jsem se toho trošku obával. A pak, když jsem to zjistil, že to jde, a tam bylo hromady dalších důvodů, proč jsem jako, to nebylo jenom ta strava nebo ta ekologie. Tak já si každý den namáčím semínka a ořechy. Hlavně ty semínka slunečnicový, dýňový semínka, chia semínka, lněný semínka, para ořechy a do toho ještě vlašský ořechy. A to je jako nejlevnější a podle mě výživově jako poměr cena výkon hodně dobrý. Kupuju si je teda v pytlích po 5 kilech nebo po 20 kilech, většinou z internetu, aby to bylo levnější. A pak to míchám s kysaným zelím. Dám asi 100 gramů vždycky do toho. A pak tam dám kakao, tady tu maku, ten prášek mača. A pak do toho dám kreatin, beta-alanin. A pak to smíchám, rozmixuju to, dám to do sebe a do toho dám pomeranč. Protože ty dýňový semínka hlavně mají hodně železa, tak aby prostě se to podpořilo navzájem. Jako hodně řeším to, aby ty, ať už do sebe dám cokoliv, tak aby ty bílkoviny byly co nejkvalitnější. Asi to běžný vegan nemusí řešit, ale pokud člověk se soustředí na ten nárůst té svalové hmoty nebo na ten nárůst té síly a hodně cvičí, tak si myslím, že je to efektivnější, než kdyby to neřešil a jenom tam prostě posílal, co mu chutná. No na tom sportu mě nejvíc baví to, že si propojím mysl a tělo dohromady a dostávám hlavu do přítomního okamžiku, no. A potom určitě překonávání nějakých limitů a nebo nějaký pozitivní bolesti, která mě posouvá k větší vitalitě, síle, vytrvalosti a taky psychické odolnosti. Já mám rád celkový pohyb všeho druhu prostě, no. A já jsem typický tím, že vlastně každý den jim to samý, jo. Už asi 5-6 let. Což asi jsem jediný člověk, protože vůbec neznám nikoho takového, hlavně v té veganské komunitě, kde by to takhle dělal. Takže pro hodně lidí jsem blázen, že to prý hodně řeším, ale já díky tomu, že to mám takhle vyřešený, tak to vůbec nemusím řešit. Každý den vím, co vím a spíš to jídlo beru jenom jako palivo, abych prostě maximalizoval ten můj třeba sportovní výkon. Takže to ne, no. Já vůbec jako celkově si vyhýbám potravinám, který vyrobil člověk, jo. Co můžu. Prostě čím základnější ta potravina je, tím líp, jo. Vím, co jim a rozhodně bych to nekonzumoval. Když už, tak bych si to asi udělal sám jako ze základních surovin, ale to, že se tolik práce, že zase výživově by se mi to nevyplatilo, protože potřebuji být aktivní a dělat spoustu jiných věcí, než péct chleba. Já vlastně nemám rád jako to, že musím jíst, jo, mě to strašně omezuje v tom. Já bych vůbec nejedl, kdyby to nebylo potřeba. Takže to chci všechno vyřešit co nejrychleji v jednom jídle, abych toho prostě jedl dvakrát, třikrát denně a prostě víc ne. Takže. Třeba to tvoje, kolik to má nějakou energetickou hodnotu? Máš to teda? No to je kolem 1200, tak nějak, kilokalorií. Takže skoro půlka. No jo, to je třetina toho, co s ním jako přes den. Když tak nějak mám ten výdej a příjem mít tak zhruba stejný. Ale to je kvůli tomu, že každý den, nebo každý druhý den cvičím hodinu. A každý den chodím běhat na hodinu a sprinty běhám a taky boxu. Já utratím s mým jako režimem, kdy fakt jako hodně cvičím, tak utratím kolem 150-200 korun denně. A to je jako fakt, jako že, jo, protože prostě si kupuju ty velký 20-kilový pytle těch věcí, jim jenom tyhle ty základní potraviny, kupuju si tam základní věci. Myslím, že ten první vklad do toho
je třeba 10 hodin nebo 5 hodin na celý život, jo, potom. Jako 5 hodin studia stačí dát té stravě na to, abyste celý život věděli, co máte dělat. Což se mi zdá jakože hodně málo jako času, když si vezmete, že strava zásadním způsobem ovlivňuje vaše zdraví a vaši vitalitu, takže jestli to na to nikdo nemá čas, tak si myslím, že nemá, tak asi se nemá rád nebo něco takového, jo, takže. No. Jo. No vlastně ne. Jo, trochu k tobě, malinko k tobě. Ke mně, jo? Jo, jo. Tenhle obraz má strašně jako velký nároky na světlo, no. Byl nějaký široký, jak se to potom jedna půlka vždycky leskne. Ale když mám, když je v galerii dobrý světlo, tak to, tak je to dobrý. Tak tenhle obraz jsem pojmenoval druhová nadřazenost a ono to souvisí s hodně věcma. Hlavně jsem se na to, ta forma je vlastně složitá, ten výklad asi bude trochu složitější. Tam jde o to, že se tam prolíná několik vrstev a několik symbolů, které vlastně jsou z nějaké části viditelné a z nějaké části méně viditelné. To jádro vlastně dělá, to jádro té symboliky dělá ten nacistický znak, ten hákový kříž, a který vlastně drží v ruce ty ruce, ruce, a který zároveň jsou jatečníma pistolama, který vlastně střílejí do té krávy při tom zabití, která vlastně to jsou dvě hlavy té zabité krávy, který vlastně přiložíme tu pistoli. A já jsem to tak jako koncipoval takový koloběh jako utrpení a smrti, kdy se vlastně, kdy to všechno jako je dohromady, který vlastně vytváří ta druhová nadřazenost, stejně jako to dělala ta rasová nadřazenost. Rasová a druhová nadřazenost jsou si jako, co se týče té nemorálnosti, jsou si rovný, jo, v tom ohledu, protože vzhledem z pozice zvířete jsme pro ně něco jako nacisti vlastně, protože my je strkáme do těch malých hal, tam jim způsobem utrpení a pak vlastně ještě zabijíme. Takže pro to zvíře je to vlastně stejný, může to být podobný způsob vnímání. Proto jsem se na to díval i z tohohle pohledu, jako kdybych já byl tím zvířetem, jak bych asi vnímal, kdybych měl svoji vlastní inteligenci, ale byl bych v pozici toho zvířete, jak bych vnímal to paradigma, ve kterém se nachází ta společnost. Takže z takového pohledu by to pro mě bylo stejný jako ta rasová nadřazenost. A ta kompozice je dělána tak dynamicky, protože ten koloběh je vlastně nekonečný. Pro ty zvířata takřka nekonečný, pořád dokola se zabíjí. A středem toho je to mlíko. Taky skoro hotový, no. A mám taky hodně dlouho rozdělaný, já se k těm obrazům třeba vracím i po letech, jako když mám pocit, že tam ještě něco mě napadne. A to je to klasický, co všichni známe, ty krabičky, ta vlastně propaganda toho živočišního průmyslu, který ukazuje ty krásné krabičky na té zelené louce. A za tím mlíkem se skrývá teda úplně ta největší nespravedlnost, no. Snad dokonce větší než za tím masem. A což by měli vidět hlavně vegetariáni, ale tak celkově všichni, no. Ale je fakt, že člověk má někdy jako vztek, když to vidím všude, neustále to do mě všude reje, ten průmysl, všude kam jdu, tak všude jako kupte si mlíko, kupte si maso. A tak člověk se s tím tak stotožňuje a myslím, že hodně byl stotožňuje se s tím utrpením, takže vlastně já vždycky v této propagandě vidím to utrpení. Takže si to potom snažím i dostat do těch obrazů, že vidím to z ty krásné kravičky, to z ty, tu reklamu, ten marketing. Tak zatím vidím to utrpení, no. Takže to je tak jako zatím za tím mlíkem.
No. Jako osobně bych si třeba nikdy neudělal bych to, že bych třeba šel a nějak nadával na lidi, že to dělají, nebo nadával nějak veřejně na to, ale v těch obrazech mám pocit, že si můžu dovolit něco, co bych si normálně dovolit nemohl. Že je to víc jako akceptovatelný. Že to výtvarné umění má takový svobodný prostor vyjádřit se. Já si myslím, že jednou z podstatou umění je o tom taky komplikovat tomu divákovi život, aby překonával sám sebe a aby se naučil vnímat větší množství souvislostí, než to, co je na první pohled patrný. Tohle je třeba pro mě důležité, já si na tu zeď většinou píšu něco, co souvisí s tím, na čem pracuju, nebo co souvisí s tím tématem. A tohle jsou vlastně oficiální počty, kolik zvířat na světě zemře každou sekundu, minutu, hodinu, den, týden, měsíc, rok, dekádu. Já si bohužel myslím, že to neskončí tím, že bychom si uvědomili, že to je morálně špatný. Já si myslím, že to skončí tím, že to pro nás bude ekologická nutnost. A to považuji za morální selhání člověka, pokud ekologické důvody, které jsou vlastně více sobecký, převáží nad těma altruistickýma, nad těma morálníma důvodama, tak je to důkaz toho, že jsme vlastně jako morálně selhali. Ty moje obrazy jako podle mě jsou pořád takový ještě moc jako hezký, jo. Byť jako lidi to neříkají, ale já osobně mám pořád jako pocit, že z toho čekání na tu smrt toho zvířete to jako musí být ještě mnohem horší. A pořád se jako usiluju o to, aby tam byl ten velký kontrast té hrůzy skrz teda tu reklamu, která je pozitivní. V tom kontrastu vidím nějakou sílu, vlastně, že se navzájem komplementárně doplňuje to zlo s tou přetvářkou. Tohle je veselá kráva. Taková menší verze, vlastně v pozadí je to logo té veselé krávy s tou krávou na těch jatkách, která už teda je polomrtvá a už jenom z ní teče ta krev. A vesele se těší na to, až bude v našich obchodech se na nás usmívat. Hrozně se těší. Nejenom, že ty zvířata zabijou, až tě znásilní, až jim vezmou děti a to je masakr. To už jako, to je komplexní prostě mučení, to je super, jak je to komplexní, tam je všechno, že jo, takže. Tak tenhle monumentální obraz pro mě zatím, že to je jeden z nejvyšších obrazů, co jsem dělal, tak kastrace prasátka ve velkochovu. To je běžná praktika, která vyskytuje ve velkochovech, že se po narození, teď nevím, jestli to je přesně po narození nebo po nějakém týdnu, se prostě vezme prase a skalpel a prostě se na férovku bez nějakého umrtvení prostě vyříznou ty koule z toho, vymáčkne se to z toho. A mně to přišlo tak extrémně agresivní, protože ty prasata u toho úplně zřvou a pištějí a kroutí se. A ty lidi v těch velkochovech vlastně říkají, do toho nebolí, to je dobrý, to je pohoda. A mně to přišlo tak absurdní, že ten člověk, který to vlastně dělá, si myslí, že ho to nebolí, i když to zvíře sténá a kroutí se. A má takový výraz, že to každý jako pochopí, že to zvíře fakt trpí, jo. A že prostě vymáčnou ty koule za život. Mně to přišlo fakt šílený, totálně extrémní. A když si vezmu, já nevím, kolik teď těch prasat měsíčně, to se dělá u nás třeba 100 tisíc třeba prasat měsíčně zabijeme, jo? Takže se i vlastně jako 100 tisícům prasat toho denně děje, že na denní bázi každou sekundu tohohle času prostě pořád takhle se vymačkávají ty koule těm prasatům. Jako zní to trochu směšně, ale zároveň je to vlastně strašný, že to... A dělá se to hlavně kvůli chuti. Hlavně kvůli chuti, což je absurdní, že kvůli tomu, aby to maso líp chutnalo, tak se teda vymačkávají ty koule takhle, to je totálně nechutný. Jo, takže jsem si říkal, jako to je hodně přehlížený téma, který je teda strašně jako choulostí, že kdo by chtěl, aby mu někdo šahal na genitálie a takhle mu tam vyřízal koule. Jo.
protože to je podle mě běžná reakce na to, když někomu ukazujete, co se těch velkochovech děje, že prostě jako taková ta ignorace, já to nechci vidět, to nechci vědět, ale já to chci jako potichu podporovat a nechci, aby to existovalo. To vytěsňování je vlastně nějaký téma, který mě zajímá, že vlastně jdu i proti tomu vytěsňování tím, že se to snažím dělat velký, výrazný, třeba iluzivnější, popisnější, aby to téma jako nebylo skrytý, aby bylo co nejvíc jako exaktně popisný, jo, tak a to o tom jde. A myslím, že to je jeden z jako nejtakovej emotivnějších obrazů, který jsem namaloval z hlediska toho tématu. Tady to se jmenuje čárový kód, což je vlastně ten čárový kód, který tady vlastně funguje zároveň jako taková dramatická situace, že tady lezou ty struktury a z toho ucha, kde teda je ještě neidentifikovatelně ten vstup pro tu cenu, případně pro to číslo, kterým pojmenujeme to zvíře, abychom měli pocit, že to je věc. A tohle je takový pro mě hodně smutný ten obraz. Veselá kráva a ta emoce té krávy z té beznaděje toho, že prostě se stává věcí a tím čárovým kódem. Což dělali i nacisti, to dělali v koncentračním táboře, dávali židům, že jo, čísla, aby měli pocit, že to nejsou lidi, že to jsou vlastně jako nelidi, že to jsou zvířata. Tak my dáváme zvířatům čísla, aby to byly věci. Vždycky, když někoho chcete zabít a chcete si to obhájit, tak ho musíte ho z něj udělat věc, abyste měli pocit, že je to v pohodě. Jo, to jsou věci, protože mě zajímal hodně buddhismus poslední rok. A to jsem hodně studoval buddhistické učení. A právě z toho důvodu, že já teda nejsem moc náboženský ezo člověk, já vlastně ty ezo věci taky moc neto nemám rád, spíš jako racionalitu uznávám. A mě právě hrozně zaujalo, že ten buddhismus jako takovej je v drtivý většiny části hodně racionální náboženství, skoro to vlastně není náboženství, protože Buddha odmítal přímo jako víru. A mě to zajímalo z toho jako tu slepou víru, tu iracionální víru. Mě to zajímalo z toho morálního hlediska, jak vlastně buddhisti mají vlastně v tom svém pateru vlastně, že teda nezabíjet a jak to s tím nezabíjením mají na rozdíl od křesťanů, co se týče jako zvířat. No. A Buddha právě odmítal zabíjení úplně naprosto i těch nejmenších vlastně zvířátek, hmyzu a všeho, což je dost radikální na tu dobu, před 2500 lety, tak se názor vlastně vyslovit a brát ho jako hodně vážně. Myslím, že mnohem vážněji než křesťaní, kteří občas jako zabíjejí, že z různých důvodů jsou nějaký výjimky, ale v buddhismu vlastně není vůbec žádná výjimka, nikdy se vlastně nesmí jako z morálního hlediska zabít, nikdy vlastně vůbec, za žádných okolností. Nesmí to být teda vědomý zabití, nevědomě jako jo, ale když zašlápnu brouka, ale vlastně vědomě bych neměl nikdy jako nikomu ublížit. Takže to se mi jako líbilo, že kdyby byli všichni buddhisti, tak by fakt tady jatka neexistovaly. Ale je to zajímavé, oni to berou zase trošku jinak z toho hlediska, že oni přímo zabít nesměj, ale maso jíst můžou, pokud to oni nezabili, to zvíře. Takže buddhistický mniši třeba jedli maso, když našli mrtvý zvíře v lese, tak si ho mohli třeba sníst, mohli jim ho připravit, ale nikdy se třeba nemohlo jako zabít zvíře pro nějakého mnicha. Takže to mě zajímalo a tam právě jsem jel jsem tam meditovat do klášteru s mnichama, a nějak se víc naučit vlastně vnímat tu mysl a něco se dozvědět o té mysli, jak funguje a jak se vlastně i vypořádat vlastně s tím zlem a s tou nespravedlností, kterou dneska vlastně pácháme vůči přírodě, zvířatům v tak obrovském měřítku a s tou obrovskou mírou lhostejnosti a bezohlednosti a kterou vlastně drtivá většina lidí má, no. Že jim to je vlastně jedno, že se jí to vlastně jakoby netýká, že je to vlastně nějaký společenský problém, ale že ty jednotlivci mají pocit, že se jich to týká jenom okrajově, že to je systémový problém a že oni za to nenesou žádnou zodpovědnost. Ale zároveň ten buddhismus je možná jako stejný všechny náboženství nějaká forma přípravy na smrt, což mě taky zajímá hodně. Jak vlastně připravit svoji mysl na smrt? Čím dřív, tím líp.
že to, ta smrt je vlastně i téma mých obrazů. Smrt, zabíjení, nespravedlnost a i nějaká teda manipulace s tím, jak je vnímaná smrt, relativizace smrti a tak.